nejde samo se to stát, to nejde. Protože kdo to rozbil? Můžete dohodněte, kdo to rozbil, můžete to přijďte říct. Protože samo se to neudělalo. Jako tomu musíme, přespenáři musí nechat to udělat nový sklíčko. To stojí peníze. Takže se dohodněte, kdo to rozbil. Je samo by to fakt celá třída. Jsme se to opravili a nám to prasklo ze spolkem. Nemohlo se to samo rozbít. Chápeš mě? Když jsme to tam strkali, tak to prasklo. Takže to proč to vypadlo? Co? To sklíčko. Nevypadlo, my jak jsme ho zvedli nahoru. A co se zvedli nahoru? To sklíčko, protože ten klíček, oni nějak otevřeli ten zámek. Nějak otevřeli, nemohli otevřít. No to nevíme, my jsme tam přišli a nám říkali, ať tím pomůže to opravit. Takže museli rozbít to sklíčko. Jak museli? Když se rozbáš potom. Tak ten do sklíčko museli nějak vytlačit. Někdo to rozbil. Že zjistíte někdo to rozbil, tak se o tom budeme bavit. Je to zaplatit celá třída tu opravu. Čeho? Takže to přišel Kane. A vy se dohodněte, kdo to udělal. Oni přišli, vytáhli. Ale mě to nezajímá. Mě zajímá, kdo to rozbil. Samo se to nestalo. Nechám se opravit potom na celou třídu. Já to nebudu zjišťovat, chápeš to? Buď to řeknete, kdo to udělal a ten to zaplatí, nebo to zaplatí celá třída. No když to jenom dala, protože si hošoval. Ale nerozdělal, ale ten klíček tam nevydávala ty, abys toho řekla. Ono to začalo, no vytáhnout ten klíček právě na začátku. Jak se to povedlo ho vytáhnout? Pod tím klíčkem, já? Já jsem to tak, on se šála a on ten klíček vyšel do ruky. Tak já jsem ho potom vydala. A proč to povedla? Vás to napadá na říct toho si přístroje. Já vám budu učitelů, že máte asi málo učení. Tak vám budete dát víc úloh a víc učení, když máte zase takovýhle voloviny. Rozumíte, že ten hasič je kvůli vám. Kdyby tady hořelo, co to je kvůli vám, tak kvůli vaší bezpečnosti. To není na hraní. Na hraní si noste hračky, nebo prostě nějaký jiný, nebo tak učte. Vidíte k smíchu?